Přesně máš takový ten moment, a nevíš, co si myslíš, nevíš, proč máš ten nadšený pocit, ale něco tam je. No, a ty to potřebuješ vykopat, ty to potřebuješ vykopat, co se tam děje. Základní věc je spánek, okay, dělej takový rozhodnutí, které vedou k tomu, abys v klidu spal v noci. Tak strašně jednoduchá věc, víš, a byla jako ve mně hrozně. A říkám, OK, to je zajímavý, to je dobrá věta, mě baví prostě. My každý, tak jsme vlastní seberozvojovou knížkou, kterou potřebujeme k tomu, abychom žili naplněný život. Ten pocit toho, že seš já, je jako kdyby smysl bez toho, aniž bys věděl, že myslíš. Ten pocit toho, že jsem já, je jako bych myslel, aniž bych věděl, že myslím. Mm-hmm. To je crazy. To je hodně crazy. Tohle bylo pro mě jako, OK, wow, já se konečně zase dostávám do nějakého toho kreativního procesu a moje skolioza, kámo, se rozjela. Moje skolioza, kámo, to není skolioza, ty vole. Čau, Krištofe. Ahoj, Vojto. Jak přemýšlíš? Tyjo, poslední dobu mi to moc nemyslí. Říkal jsi jako, že vlastně máš různý myšlenky, že jsou hustý, ale že vlastně potřebuješ udělat něco pro to, aby jsi si jako ukotvil. To mi přijde hrozně zajímavý. Kdy si je ukotvíš a kdy vlastně zůstanou tak jako plytký někde na povrchu a vybleješ je prostě a tvůj mozek a už vysmrkáš je a už je nebudeš mít. Kamo, tohle je hrozně široký téma. No právě. A jenom, tak OK, tak začneme. Bylo, nebylo. A, ne, mě hrozně fascinují jako dobrý myšlenky a nějaký jako vhledy, nějaký jako netradiční, neortodoxní myšlení. Vyplývá to z toho, že ve dnešní době, tak mi připadá, že když konzumuješ takový ty jakoby průměrný typy médií a informací, tak se z tebe stává i průměrný myslitel. A vlastně, abys ty se trošku dostal z toho průměru, což mě vždycky bavilo, tak potřebuješ rozpracovávat myšlenky, se kterými se setkáš. Potřebuješ rozpracovat způsobem a přemýšlet nad tím, co si o nich myslíš ty. A já jsem zjistil, že když si nedám tu práci s tím, že se nad těma myšlenkama zastavím sám a rozvinu si, co znamenají pro mě, což pro mě to znamená hodně formou textu, tuška papír, tak já ty myšlenky zapomenu. V mém mozku zkrátka nemají místo. Takže já vlastně přemýšlím, tak jak se bavíme, tak mě baví rozvíjet myšlenky, protože tady mám, řekněme, taky ten papír, který seš pro mě teď momentálně ty, na který já píšu a ty na to zase odpovídáš. Jsi takový oživený papír. Ale vlastně, když jsem sám, tak přemýšlím hodně skrze tušku a papír. Protože když přemýšlím jenom ve svojí hlavě, tak jsem si všiml, že myšlenky se hrozně opakují a jsou hrozně průměrný. Takže vlastně já mám jedinou možnost, jak ty myšlenky rozšířit a expandovat, pouze když mám čas sám se sebou a musím tomu věnovat nějakou aktivní péči. Hej, to je hrozně hustý. Já tom taky jako podobně vlastně v proudu toho myšlení v kontextu toho, že mně se nejlíp přemýšlí, když můžu mluvit s dalším člověkem, dostanu se do takový tý flow, tý konverzace. Ale je pravda, že vlastně taky hodně, hodně využívám papír a tušku. A vlastně mám to ve finále hodně podobný v tom, že pokud mám myšlenku, tak buď je to natolik zajímavá myšlenka, že mám nějaký jako vhled. A dokud ji nedám nějakým způsobem na papír a nezaznamenám ji do nějakého širšího kontextu, tak ji taky postupně jako ztrácím. Jenomže potom je hrozně hustá perioda, kdy ty seš v tom procesu zaznamenávání a rozvíjení té myšlenky. V tu chvíli je nejživější, logicky. Ale potom mně se občas stane, že teda jako kdyby mentálně bych měl ček na tu danou myšlenku. A jako kdyby zase jsem jí pouštěl. Já jsem jako tak hladovej po těch dalších jako věcech, že prostě napíšu článek k tomu, rozepíšu x stránek třeba na jednu myšlenku. A potom it's done. A můžu to pustit dál. Ale je pravda, že ten prožitek, čím silnější prožitek je s tou danou myšlenkou, tím spíš se ti ta myšlenka uloží. Takže nacházím spíš u sebe to, že se nejedná o myšlenku, jaká to je, jestli to pojmenuju, napíšu nebo cokoliv. Já potřebuji mít prožitek s tou myšlenkou. A ten prožitek je právě nejsilnější v konverzaci a nebo v tom psaní. A potom jsem prostě sedím v té mača crew, sedím, prostě píšu na mače, že jo. A teďka jsem jako oh my god, a to nic víc, jakože nikde, že jo, nemám teďka s komu to jako říkat takhle, takže prostě jsem jako, hej Krištofe, mám hrozně hustou nějakou myšlenku, ne, píšu ti to, že jo, s tím nadšením, a ty jo, prostě jako by nemůžeš, jak ty seš jakože, Vojto prostě zase prochází nějakým crazy shitem, víc, jo, a jako nemůžeš s tím connectnout, ale prostě když spolu sedíme a pijeme maču, nebo prostě kecáme a tak, tak to cítíš, jo, protože aktivně přicházíš na ty věci a jsi napojený na ten proces toho druhého člověka a na tu jeho excitement, ten prožitek, který vlastně podněcuje a ukotvuje tu myšlenku, kterou má.
No a počkej, co pro tebe teda znamená jako dobrá myšlenka, myšlenka, ze který jsi nadšenej? Kde se s takovýma věcma jakoby setkáváš ty? Jaký je tvůj proces? Vlastně, ono to souvisí s kreativitou, že jo? Mm-hmm. Jaký je tvůj proces jako chození za tu hranici té průměrnosti, řekněme? Jo, hele, teďka jsem měl jako hrozně zajímavý dny, kdy jsem se hodně, hodně snažil ponořit do nějakého tvoření, který vycházelo víc ze mě, z kterého jsem měl prostě větší radost, než takový to tvoření jako hej, teď si jdu jako číst věci a něco z toho třeba vypadne, nebo budu konzumovat věci, abych z nich něco vytvořil. To je něco jiného, než zamyslím se nad sebou, nad svým životem, půjdu dovnitř sebe a něco se stane, něco třeba vytvořím. A fakt jsem měl teďka dny, kdy každý den jsem jako odstraně, jo, jakože čtu knížku teďka jako od Ricka Rubina The Creative Act, The Art of Being, což prostě mi pomáhá s tím procesem přicházení na ty myšlenky, hned řeknu nějaký věci, ale tento první uvědomění a proces přicházení na věci bylo to, nekonzumuj, nepomáhej si těma externíma zdrojema, který máš k dispozici. Nepomáhej si ChatGPT, nepomáhej si Twitterem, nepomáhej si inspirací od vedle. To byl první krok, protože já ty inspirace naberu za těch dní prostě jako celou řadu a já už další inspiraci nepotřebuju. To je iluze. To je moje vlastní iluze. Takže já jsem byl jakože OK, musím se zastavit, zavřít všechny ty věci, zavřít všechny ty pomocníky, protože ty pomocníci dělají moje myšlení línější. A všiml jsem si toho a uší. A všiml jsem si toho za poslední jako měsíce, že se mi to děje. A možná roky. Takže jsem všechno jsem zavřel, všechno jsem odstranil a OK, mám pravidla, což je jakoby druhý úrovník, ke kterému se dostanu. A najednou jsem mohl sedět s tou prázdnou, s tím prázdným papírem a mohl jsem generovat věci. A teďka, jak poznám, jestli to je dobrý nebo ne? No, buď ta věc ve mně probudí emoce a probudí ve mně další návaznost a řetězení myšlenek, anebo ne, nebo mě to zavře. A je to jakože, OK, v pohodě. A když mám něco třeba, když něco napíšu a je to jakože, OK, za touhle větou se skrývá x principů, x dalších vět, x dalších myšlenek, ale já to nepotřebuji třeba vyjadřovat, tak to znamená pořád, že tam je to řetězení, jenom ho nepotřebuji dávat na papír. A to pro mě je jakože, OK, tato věta má pro mě hloubku a to mi stačí. To je za mě dobrá myšlenka, to je za mě dobrá věta, když to transformuju, to myšlení do textu kreativního. A tohle bylo pro mě jako, OK, wow, já se konečně zase dostávám do nějakého toho kreativního procesu. A druhý to uvědomění je právě z té knížky The Creative Act a to je o pravidlech. Prostě mě to úplně jako nadchlo, jako znova jsem to četl vlastně, ale dalo mi to znova jiný uvědomění. A jenom to, že pokud ty máš stejný pravidla, který ti můžou fungovat, tak tě ale budou dostávat na podobné místa, na které jsi dostával předtím. Pokud ale změníš radikálně, anebo trochu ty pravidla, hele, rád píšu na platformách, kde děláme content, rád píšu přímo na Instagramu, rád píšu přímo na Twitteru, protože to je pro mě pravidlo, máš tam prostě 240 znaků, hej, a najednou faja, já musím cizelovat tu myšlenku, protože prostě nemůžu používat nadbyteční slova. Zlepšilo mě to v psaní. Teďka najednou OK, teď to tam mám vlastně rád a baví mě to tam. Dobře, pojďme to změnit a pojď psát dlouhý paragrafy prostě na prázdnou stránku. Změní se ti myšlení, změní se ti něco, půjdeš víc do hloubky, půjdeš to víc prostě a najednou OK, vzniká článek. Prostě každý může změnit jeho pravidla hry a když mu něco jde, vystoupit z té komfortní zóny té tvorby a dojde na jiný místo, kam by jinak bez těch pravidel nedošel. A Rick Rubin dává krásný prostě příklady prostě knížky, která byla napsaná bez písmena E, myslím, nebo bez nějakého prostě crazy písmena, který je hrozně častý. A vzniklo bestseller z toho. Nebo filmmaker, který nemohl si používat stativ, všechno musel být točen rukou, nemohl si používat speciální efekty, víš, všechny tyhle ty věci. A teďka, OK, jaký já si můžu dát kreativní pravidla pro moji činnost, pro podcast? Můžu mluvit o jedné myšlence maximálně 2 minuty a musím přeskočit? Nebo musím minimálně 10 minut a potom mluvit o něčem? Hej, co kdybychom vytvořili nějaký takový pravidla? To mě prostě hrozně baví. To je hrozně dobrá hra. Hele, to je super, takže chápu to dobře, že první takový tip, tak nebrat si inspirace zvenčí. To znamená, že chápu to dobře, že ty obrátíš zrak do sebe, pozoruješ to, co je živý, to, co vybublává na povrch, řekněme z toho všeho, co jsi prožil za poslední měsíce, roky, ale jediný zdroj je tvůj vnitřní svět. První pravidlo. Přesně tak. A druhý pravidlo je
měnit, zkusit měnit pravidla hry. Mm-hmm. Takže vlastně vyměnit, jako zkusit jinou platformu pro rozvíjení svých myšlenek. Třeba, například, třeba. Hele, a může to být jakýkoliv... Myslím papír, že jo, internet. Přesně tak. Já používám často rekordér taky, mm-hmm. tyhle ty věci, které mi to pomáhají rozvíjet. Takže ty dvě věci. To je teď, jak funguje tvoje kreativita. Alfa, omega a prostě má to ohromný dopad na mou tvorbu. Jakože fakt jsem překvapený. A ty pravidla jsou jako na tom krásný, protože ty prostě můžeš, jako ten nekonečný zdroj změny toho, kam dojdeš ve svý hlavě a s tuškou a papírem. Jako pro mě prostě, pro mě přicházení na ideas je tuška a papír. Jo. Jako, pokud se zavřu jenom ve svý hlavě, tak přesně jako ty, tak to tak dobře nefunguje. Aha. To mě, já jsem z toho, úplně nadšenej, protože ty jsi tady vlastně popsal teď jakoby svůj proces kreativity. Aha. A možná se ještě zeptám, jaký jsou z toho teď plody v té poslední jako době. Jo, jo. Že nepojďme do žádného jako velkého konceptu, ale kdyby jsi měl teď popsat nějakou přímo sdílet jako tu radost nebo to nadšení z toho procesu, té zvědavosti, z toho toho přímo, toho zaměřování do sebe. Jaký jo. to je vlastně? Hele, je to hustý, protože fakt jako to je hrozně dobrá otázka. Protože ten prožitek najednou je jako něco jiného, než je to jako kdybych se navracel k nějaký mý původní podstatě a mý původní podstatě jako tvoření. Protože tohle z toho mě přicházelo, myslím, že třeba rok a díl zpátky, je prostě jako spontánně častěji. A teďka si to musím jako více vlastně indukovat a navracet se k tomu. Kvůli tomu prostě život. Prostě se zapomeneš na nějaký svoje procesy. Takže pro mě ten návrat k nějakým mým jako kořenům tvorby, což je hrozně příjemný a hrozně příjemný je upřímně to, že ty vlastně jako zjišťuješ a poznáváš sám sebe. Pro mě ten proces je o sebepoznání, protože prostě proto já píšu. A potom některé věci z toho sebepoznání já prostě vybleju ven, dám to na Twitter, dám to na Threads, někam, whatever. A něco z toho hitne a něco ne, ale je to jedno, protože já jsem to psal, protože ve mně procházel proces. A zjišťuju najednou, že třeba jsem se zamyslel nad prostě, OK, viděl jsem někdy v minulosti nějaký zajímavý thread na prostě mini pravidla života. OK, nebudu si nic hledat, nebudu nic řešit, zamyslím se nad svýma prostě pár mini pravidlama života. A úplně, OK, hej, to je hustý, vlastně co je důležitý. Základní věc je, hej, spánek, OK, dělej takový rozhodnutí, které vedou k tomu, abys v klidu spal v noci. Tak strašně jednoduchá věc, víš, a byla jako ve mně hrozně, a říkám, OK, to je zajímavý, to je dobrá věta, mě baví, prostě, boom. Jo, jako hej, to mě vede takovým uvědomění, že vlastně, to je hrozný kliše, ale my každej, tak jsme vlastní seberozvojovou knížkou, kterou potřebujeme k tomu, abychom žili naplněný život. OK, jakože ty seš ten proces, který si potřebuješ dát, abys žil ten naplněný život, v tom smyslu, že ty si píšeš ten svůj vlastní. Když se trochu zamyslíš, jo. Když si dáš trochu toho času, jak říká Naval Ravikant, tak kreativita začíná plným, naopak, kreativita začíná prázdným kalendářem a končí, když je ten kalendář plný. Mm-hmm. Když si dáš ten prostor sám pro sebe, tak ty důležitý věci, který by ses dočet z nějaký tý rozvojový knížky, tak začnou plynout od tebe. Protože tam je to nejdůležitější, co potřebuješ pro život. Jo, to se mi hodně líbí. To si myslím, že je důležitý. No a ty jsi měl nějaký teda věci. To byly moje prožitky a teďka co se k tomu mělo? Mě to hrozně fascinuje, protože já teď zase si prožívám ten opačný proces. A to je, kdy jsem trošičku, já jsem se teď hodně, měl jsem taky měsíc, kdy jsem hodně sarejpal v sobě a teď jsem potřeboval přesně nějakou takovou tu kreativní práci a už prostě jsem se nudil jako tím svým vnitřním rajpáním, tak jsem potřeboval něco jiného. A najednou já ten proces mám úplně opačný. Já najednou jdu přesně první typ chození k těm vnějším zdrojům. Mm-hmm. Co já jsem udělal, za první jsem volný kalendář, neměl jsem tlak na nějaký výkon nebo nic takového, tam já potom prosperuju nejlíp. A najednou jsem začal skimovat Twitter, kde mám vlastně nejrůznější jakoby ty informační dílery, mám geniální soubor newsletterů, který když si pročítám, tak to ve mně zapíná nějaký myšlenky. A narazil jsem na skvělou knížku od začínajícího autora, kde teda ve mně prostě rozlila ohňostroj nejrůznějších uvědomění. A vlastně to základní uvědomění tak je, že já si chodím pro inspiraci k těm jako vnějším zdrojům. A setkal jsem se s takovým pojmem, o kterém ti chci říct. A to je skolia. Skolia je od Nicolase Gomeze Gavily a já jsem zjistil, že skolia je konečně pojmenování pro to, co já dělám, kde já cítím největší kreativitu. A to je, že
já když si přečtu nějakou esej, zajímavý newsletter, zajímavý tweet nebo tak, tak mě to přesně vytvoří tu řetězovou reakci myšlenek v mý hlavě a to by se dalo rozvinout ještě takhle a z toho vyplývá tohle, tohle, tohle. A skolia je, že ty si vezmeš tu myšlenku, která není tvoje, tu inspiraci. A najednou je to, že k ním vytváříš nějaký komentář, nějak nad ním medituješ, vytváříš nějaký, rozvíjíš dál nějakým způsobem, ale už si rozvíjíš vlastním způsobem. Už to není ta původní myšlenka. A nemůžeš ani říct, že to je tvoje myšlenka. Takže najednou tady se bavíme o nějaký originalitě, kdy ty vytváříš vlastně originálně neoriginální věc. Jo, což, což by se dalo říct, že většina, naprostá většina tvorby je to vlastně. A ty pracuješ na cizí myšlence a modifikuješ je skrze svoje pochody. A tohle pro mě teď momentálně vlastně největší zdroj ty inspirace pro tu kreativitu. A zjistil jsem k tomu vlastně druhou věc, takže to bylo nějaké jako první pravidlo, že se můžeš inspirovat těma cizíma myšlenkama. Mám teď vlastně notebook, kam si píšu svoje skolias. To znamená, že když mě napadne nějaký téma, tak já si sednu a rozvinu ho. Rozvinu tu myšlenku, která ve mě zabrnkala nejvíc. Jo. A hrozný jakoby konundrum tady, tak je, že já jsem si večer sednul, něco mě inspirovalo a řekl jsem si, OK, už je 10 hodin a chodím spát, tak to rozvinu zítra. Největší chyba. Kam největší chyba? Největší chyba. Už jsem to fucking potom... Inspirace is perishable, ty vole. Inspiration is perishable, yes. Přesně tak. Jakože inspirace je pomývá a já jsem si, ten další den jsem měl ten samý proces, něco mě hrozně jako chytlo. A hned tak mi to chytlo. Tak ty máš třeba v té knize, tak máš takový ten dopaminový drive číst dál, protože tam jsou další zajímavé myšlenky, ale ne, fuck it. Odhazuju knížku, já si třeba si vezmu telefon a v poznámkách si píšu, co mě vlastně k tomu napadá. Teď. A tohle ten proces u mě najednou probíhal do půl jedný do rána. Yes. Protože jsem měl takový inspirace a prostě nejdu spát, dokud téma ta hlava se mi točí. A teď, když jsem šel sem, tak jsem si jenom otevřel poznámky v tom telefonu a říkám, to jsou věci, které já potřebuji rozpracovat. Takže nejenom, že ty můžeš za tou inspirací chodit ven pro tu kreativitu, k těm dalším myšlenkám, potom ty myšlenky můžeš rozvíjet formou svých skolí a svých meditací, svých komentářů, svých vlastních esejí. Ale ty si musíš dát i ten čas, kdy tě ta inspirace přepadne, kdy ta zvědavost přepadne, co se v tobě zachází, kdy přesně máš takový ten moment, a nevíš, co si myslíš. Nevíš, proč máš ten nadšený pocit, ale něco tam je. A ty to potřebuješ vykopat. Ty to potřebuješ vykopat, co se tam děje. Ale ty si musíš všechno zahodit ten moment a jít si sednout a začít si psát a začít to rozvíjet. A tam já objevuju ty poklady. Yes. Kámo, hej, to, co jsi popsal, je krásný, protože ty jsme popsali jako vlastně... To je hustý, že se nacházíme každý v jiném cyklu, ale upřímně, to, co jsi popsal ty, tak tam já nemůžu nebejt. Yes. Jo, protože prostě, hej, jako já miluji číst studie a věci, jo, teď jsem, jako, prostě chci ti říct hodně hustý věci, jako prostě právě, mám myšlenku, poslouchal jsem podcast s Michaelem Levinem, řekl dvě věty, kámo, a moje skolioza, kámo, se rozjela. Moje skolioza, kámo, to není skolioza, ty vole. Je to skolioza, bro. To je skolia. Já vím, tak moje skolia. A můžeš tomu, můžeš se někdy má skolia, můj to má prostě skolioza. Moje skolioza se rozjela, kámo. Jej, no tak jsi to řekl, tak mě napadlo skolioza, kámo, že tomu začnu říkat tak, ty vole. No a prostě jedna myšlenka, kámo, a byl jsem prostě úplně u vytržení. A buď ti řeknu, anebo budem pokračovat v tomhle džemu dál. No, ale možná ti řeknu. Víš co, OK, řeknu tady mezi krok. Já ji chci slyšet. Ale možná se zaslouží samostatný díl, víš? Jo, ale já chci slyšet. Dobře. Jakože, pojďme být upřímně sami k sobě. Dobře. Já tady přečtu tu věc, jakože OK, zvědavost, to je jedna z mých skohlí, zvědavost. Skoliozí. Jedna z mých skolioz. Ty vole. Ale jakmile se naučíš... Ach jo, to mi chybělo, to jo. Jakmile se naučíš věřit svojí zvědavosti, tak už nejseš u kormidla. Jo. Tvoje zvědavost se stává kormidelníkem a ty pouhým prostředkem seš lodí, která se nechá unášet tam, kam kapitán zavelí. Ty ztrácíš svobodu, ale paradoxně ty tí svobody máš víc, což je hrozně divná myšlenka. Ale to mě baví. No, počkej, ale to je zajímavý, protože ty ztrácíš svobodu jako tvoje malý já uzavřený někde vevnitř, který si myslí, že má kontrolu. A co vlastně získává větší svobodu, je to velký já,
což je prostě celý tvůj organismus, tvoje holistický já v kontextu té perspektivy toho vesmíru kolem tebe. Protože ty seš najednou, ty můžeš vyjádřit ty hluboké věci, které v tobě někde jsou a nejseš limitovaný tou svou myšlenkou. Ale kámo, to, co jsi řekl teďka, tak já ti přečtu, co jsem, nebo přečtu a parafrázu, co jsem napsal na Creative Flow, což je přesně tohle. Znáš ten stav, kdy něco tvoříš, ale přestáváš to dělat ty. A je to, jako by něco tvořilo skrz tebe? Jako kdyby vesmír skrz tebe dával ven věci a tobě nezbývá nic jiného, než zírat. Určitě to souvisí s flow a s tím, že dokážeš dotknout hlubší moudrosti v tobě, která ti normálně není k dispozici. That's where magic happens. A co v mozku? Dostaneš se do stavu, kde je myšlení překážkou. Je moc pomalý a omezující. A je hodně hustý, že talent ta kreativní flow je podobná stavu meditace. Protože v meditaci se vlastně o tohle to snažíš tak nějak. Ty se snažíš vypnout toho vnucovače tvých rámců a myšlenek. To je hrozně hustý. A proto je meditace je jednoduchá, ale těžká. Jednoduchá a náročná. Proč? Ty víš, co máš dělat. Máš jednoduchý instrukce. Ale je to sakra těžký u toho vydržet, protože tvoje hlava a mozek funguje tak, že ti vnucuje věci. Vnucuje ti ty rámce a ten myslitel tam furt je a ty ho vlastně potřebuješ potlačovat a krásně, že v tom kreativním flow se potlačuje přirozeně a dostáváš se teda do tohle z toho stavu a má to dlouhodobý následky na tvůj život jako změnu v mozku a další věci, takže tahle kreativní flow je nádherná. No. Jo, ale vlastně jakoby, jaký to je krásný moment, když tě opravdu ta zvědavost posedne, když si prostě nemůžeš nevybrat nejít jako spát, jo. Tohle to je to, kde to je prostě najednou, jako když cítíš, že tam fakt něco je. A když to prostě prozkoumat. A když to prozkoumáš, tak jakoby, tak zaručeně něco objevíš. A připadá mi, ještě se mi na to váže taková jedna myšlenka. A to je, že pokud žiješ svůj život pouze vlastně racionálním nebo logickým způsobem, logickým tak, jak ho my chápeme prostě, že má nějaký řád, nějaký ty pravidla a ty seš až jakoby přehnaně pečlivý v tom je dodržovat, tak vlastně tohle není úplně nejlepší strategie pro kreativitu. Ale pokud chceš nějakým způsobem uspět v té kreativitě nebo v tom životě, tak občas musíš dělat rozhodnutí, které nedávají smysl v tom tvým logickém nebo racionálním rámci. Občas, když tě něco posedne, tak zkrátka tomu musíš dát větší hodnotu, protože najednou tě posedá vztah, že jo? A co je v životě nejdůležitější? Vztahy kolem nás. Ale my ty vztahy nemusíme mít jenom k dalším lidem. My ty vztahy můžeme mít i k těm objektům, i k těm teoriím, myšlenkám. Když tě posedne nějaký vztah, tak jakoby férový v tom vztahu je to prozkoumat víc. Jo. A mám tady jenom ještě další takovou věc, co mi docela jako líbí, která odkazuje na ty věci v nás a myslím si, že to je objevování vztahu, protože to, co jsi popsal, je hrozně hezký. Jsou to vztahy. Vztahy s objektama, s myšlenkama, s konceptama, ale ve finále jakoby všechny ty věci jsou obsaženy v nějakém prožitku v tobě. A já si myslím, že s tím prohlubuješ vztah sám se sebou a získáváš tím přístup k dalším jako věcem, které tam jsou skrytý. A to ti chci teďka říct. To, co zažíváme ve vědomí, je jenom hladina oceánu. Pod ní se ale skrývá tolik různorodých stvoření a je na tobě, aby se s nimi alespoň trošku seznámil. Mohou to totiž být poklady, které se v tobě skrývají. Nech je kouknout na hladinu. To je kouzlo sebepoznání, to je kouzlo flow a tvoření. A to si myslím, že je to, co zažívám při tom psaní. To, co ve mně probouzí ty věci. Protože najednou se probouzejí různý typy Vojtů, který jsem dřív neznal. Protože je to vlastně jako kdyby je to sebeutváření. V tom smyslu, že já jsem ještě nezažil tenhle vztah, protože jsem neznal tuhle myšlenku, neměl tenhle vhled, nic takového. Takže vlastně to, co já považuji za tak hrozně příjemný, je, že jako já se utvářím vlastně tím. Teď mi to jako dochází, že fakt pro mě je to ta úplně základní věc, jak já vznikám vlastně. A když to dlouho nemám, tak se fakt cítím jako takovej, jako trochu, ne bez sebe, ale prostě hodně mě to uspokuje, hodně mě to naplňuje tohle. To se mi líbí, jakože proces vznikání. A jenom mi skočili do hlavy pár příkladů vlastně, že když se mluvíme o těch vztazích, tak když se vezmeš vědce a nějaký předmět jeho zájmu třeba, nebo nějakou teorii, nějakou myšlenku, nebo objevuješ DNA třeba, tak vlastně vědec je v intimním vztahu s tou věcí.
s tím objektem, s tou teorií, s tím, ten, jo, ho to přesahuje. A skrze to, tak potom vlastně poznává i sám sebe, že jo? Jakoby, jaký to je pocit v objevit dvou šroubovice DNA? Ty poznáváš kus sebe, co tě tvoří, to jsou kus svojí historie. To je nádherný. Ty začínáš víc chápat, odkud pocházíš. Takže je to sebepoznání. Co prožívá umělec, hudebník, básník, který je v nějakým, se ponořil do nějakého hlubokého flow, protože to v něm něco vyvolalo a skrze slova to potom vyjadřuje. Ten je ve vztahu s nějakou emocí, s nějakým pocitem, s nějakou melancholií, myšlenkou, vzpomínkou, osobou, přírodou, s něčím a objevuje ten vztah a objevuje skrz to sám sebe. Oh wow, já jsem schopný, ono to ve mně vyvolává takovýhle pocity, to je neuvěřitelný. A vem si kohokoliv jinýho, kdo prostě něco tvoří. Kdo něco tvoří, tak formuje vztah s tou věcí, kterou tvoří. A prostě poznává skrz to sám sebe. To je vlastně nádherná jako perspektiva na kreativitu. Yes, mě se to hodně líbí. A myslím, že další věc jako od Ricka Rubina, to, co z toho jako vzniká, je, že OK, takže spoustu té kreativní činnosti, která je kolem nás a kterou se snažíme občas imitovat. Jakože já budu tvořit, aby něco, víš? Protože ta kreativita je v našem světě najednou víc soustředěná na to, jak jako se to dá marketovat. Přímo jako kreativní marketing existuje, jako všechny tyhle ty věci. A potom prostě vzniká taková zkreslená představa toho kreativního procesu, kdy lidi jakoby mávnou rukou a říkají, jo, to nepotřebuju, protože to já nejsem přece umělec nebo kreativec nebo něco takového. Ale každý z nás je, protože každý z nás žije život a každý z nás přichází na věci, na které předtím prostě nikdy nepřišel. Ale teď jako mi to dochází hloubš, vlastně vem si jako tvoje vyrůstání, jako, že to přímo, to přicházení na věci přímo tvoří tom, kým jsi. Teď ty se narodíš do světa a víš úplně hovno. Takže jakoby ty musíš přicházet na věci, ale to přicházení na věci, to jsou ty kotvy tvýho já. To jsou ty kotvy, co tě tvoří, že jo? A hlavně si musíš všímat, že jo? A to, jak kvalitně si budeš všímat věcí kolem sebe, tak to ovlivní, jestli někdy budeš ve správný čas na správném místě. Jo, jakože jestli ti přijdou naproti nějaký příležitosti tvýho života. Jo, protože pokud si nevšimneš, že třeba stojíš na špatném místě ve špatný čas, tak tě tam nemůže potkat ta příležitost, na kterou čekáš. Když stojíš na špatném autobusovém nádraží, tak každý autobus je špatný autobus. Mm-hmm. Ty se musíš zamyslet, všimnout si toho, že stojíš na špatném nádraží, vyhledat to místo, kam potřebuješ, najít to, co potřebuješ a potom můžeš najít ten autobus, který tam prostě jezdí každou hodinu. Jo no. Nebo prostě, nevím, proč napadla nějaká metafora se smradem, jo, ale jako... Ale prostě si chodíš tím světem a furt ty vole. Že jsem tady já? Na, chodíš tím světem a úplně, ty vole, co to tady, tašně něco smrdí, to je hrozný, ty vole. A pak prostě koukneš, kámo, máš vyšláplých třeba 10 hoven na botech, víš co, prostě a neumil ses boty, nebo se nevyhodil nebo něco. Ale jakože chodíš tím světem a všude, nejdřív mě to napadlo s kanálem, že sedíš jakoby na kanálovém poklopu a něco tam smrdí, ale pak to nedalo takový smysl. Ale jakože jako, dál to smysl, že jo, že prostě všichni, je, svět je dneska hezký místo. Jo, a ty sedíš na tom poklopu. A něco smrdí. Jo. A nevšimneš si, že sedíš na poklopu, že jo? Jo. Hej, a teďka vlastně... A teď se snažíš kámčům a ještě ta metafora jde dál, ne? Ty se teďka úplně to snažíš řešit, víš co? A úplně, hej, OK, tak málo medituju. Tak si sedneš na ten poklop a jdeš meditovat, víš co? Ty vole, to smrdí ještě víc, víš co? A prostě všechno. A když, hej, málo tancuju a když tancovat na tom poklopu a všechno. A prostě furt to smrdí. Přetíkáš oblečení, kupuješ si nový iPhone, že jo? Ale prostě pořád smrdíš, že jsi na poklopu. Jo. No, musíš se prostě pohnout. Z poklopu. A to je dobrý, jakože to je fakt dobrý uvědomění a mám pocit, že to souvisí s tím, že musíš vnímat sám sebe, musíš být právě všímavý, musíš být všímavý vůči tomu vnitřnímu světu. To znamená, že ten proces, který jsme tady popsali, kdy ty jsi popsal, hej, inspirace zvenčí, a to ti může říct, se sedíš na poklopu a říkáš, je, hele, tamhle nějaký další jiný poklop a něco, nebo prostě, já nevím, hezká slečna, nebo autobus, hezký, víš co, a prostě, OK, tak jdeš. Jiný smrát, je. Seš, jiný smrát, tak jdeš prostě a seš inspirovaný zvenčí a pohneš se. A nebo se navnímáš a opět, hej, počkat, tady jakoby mi není tak dobře, tady to nějak smrdí a navnímáš se zevnitř a řekneš si, a počkat, já na něco, já potřebuji něco jinak
a jdeš a uděláš pár kroků mimo. Takže vlastně oba ty směry jsou relevantní a teďka kombinace těch dvou bude to, co ti bude pohánět úplně jako nejvíc, myslím, což je hrozně zajímavé. To je skvělý a vlastně mi to vrací k tomu, co jsi říkal, že tady může panovat taková domněnka, že kreativita a nějaká zvědavost tak je spíš jako takovým předmětem zájmu umělců a hudebníků, možná těch vědců a tak dále, spisovatelů. Ale vlastně ty z té zvědavosti tak jako z ní těžíš denně, že jo? Jakože, ale ty si potřebuješ všímat, abys mohl být zvědavý. Všímat té svojí zvědavosti, všímat to, co v tobě vyvolávají za pocity ty okolní věci. A potom to může transformovat tvoje vztahy, jo? Prostě nebudeš jezdit na tu samou vyhlídku jako 1000% prostě Čechů, jako když děláš volný program pro svoje partnery, partnerky a vymyslíš něco novýho, nebo prostě jakoby transformuje to tvůj humor, transformuje to, jakým způsobem řešíš problémy v práci, situace v práci. A to mi připadá fascinující, protože najednou ty, když se učíš, ty jsi říkal, že jakoby se něco vytváří, nebo jak to bylo? No, že já že tím vznikám já. Vznikáš, ano. Tím vznikáš, vzniká tím jako jiný Vojta, jo. A ty zkrátka skrze tu zvědavost, tak když se učíš bejt nějakým způsobem v tom světě, ve kterém tě je dobře s tou svojí zvědavostí, tak potom prostě po té cestě do práce si spíš než něčeho hezkého nebo nějaký jiný věci, nebo vyjdeš z té svojí zajetý zóny a objevíš něco nového. To je třeba hezký. Jo, si myslím, že je dobrý opustit od té myšlenky toho, že ty musíš něco vyprodukovat a aby to mělo nějaký výsledek. Jo, určitě. Jako, za prvé si myslím, že je vlastně dobrý mít ty věci a jako dávat je ven, aby to bylo jenom trénink toho, že si vytvoříš něco pro sebe a cítíš v sobě to, hej, ale já se cítím divně, že bych to měl dát ven. Kámo, to je signál toho, abys to dal ven. To je tak nádherný. A nemusí to mít, může to mít žádný like, může to mít hate. Ty vole, to je dobře. To seš ty, protože to najde jednoho člověka, který si řekne, hej, wow, to je zajímavý. A nebo žádnýho, ale jakoby dáš to ven a pak dáš ven další věc a další věc a další věc a neděláš to, abys něco marketoval, neděláš to, abys něco... Ne, ty seš člověk a tvoříš pro sebe a můžeš tuhle tu tvorbu pro sebe a proces sebepoznání a vznikání sebe sdílet s dalšíma lidma, protože nevíš, co se honí v hlavě dalších lidí. Nevíš, kdo z toho může být obohacený a nevíš, jak to transformuje ve finále tebe. A znám spoustu příběhů, kdy někdo si něco dělal do šuplíku x let, pak začal x let to dávat ven, nic nedělo a pak jednou z ničeho nic, ze dne na den vystřelil, protože měl tu praxi, měl tu konzistenci a jenom to dával ven a bylo mu to jedno. To je přijde nádherný. Myslím si, že by to jako měli lidi dělat a čím víc budu tvořit sami za sebe, to bude trošku protiváhat tvorbě ze strany AI a dalších věcí, které tady prostě teďka budou jsou. Takže já si myslím, že tenhle směr bude ještě daleko důležitější. A mě k tomu napadnul jako overjustification effect. Jo, že na to vlastně vezmu spíš jako ve zkratce, ale vem si třeba z někoho, koho baví malovat, maluje obrazy, protože ho to baví a najednou to začne získávat uznání zvenčí, jo, validizaci, jo, jsi v tom dobrý. Začnou si lidi kupovat i obrazy, najednou on opustí svoji práci, která ho moc nebavila a živí se svým koníčkem, což je splněný sen. A hromadí se poptávka a on najednou tvoří ne kvůli tomu, že už ho baví malovat, ale tvoří, aby naplnil požadavky té poptávky. A co se stává, co je overjustification efekt vlastně v kostce, tak z vnitřní motivace se stává vnější motivace. A ty najednou, co víme o vnější motivaci, tak nemá takový drive jako ta vnitřní. Ty najednou netvoříš, jak bys mohl říct třeba z toho svého vnitřního pramene, ale tvoříš kvůli někomu, kvůli nějakým cizím očím, kvůli nějaký cizí validizaci a přestáváš si tolik užívat samotný proces tvoření. Jo, tohle to nemusí být se stát za každou cenu, ale co nám to napovídá právě o té kreativitě, tak zkrátka braníme činnosti, které nám dělají radost. Jo, buďme si vědomí toho, že se tohle to může stát kvůli té validizaci, že můžeme dávat větší váhu názoru ostatních nebo nějaký jiný proměnný, jako je třeba odbyt mýho produktu, že se z toho mý umění třeba stal produkt a bránit to, že já si to užívám, že ta aktivita samotná, kdy já ten rituál, dám si to plátno, maluju, tak to je to, proč to dělám. Jo, a připomínat si to, nastavovat si ty, řekněme, mantinely kreativní. Jo, jako tohle je hrozně důležitý, protože ty motivace potom prostě člověka drivujou. A zase chci říct jako druhou stránku věci, no, že jako pro spoustu lidí to prostě může být ten splněný sen a může to být jako relevantní cesta, i že se z toho prostě stane job. A potom se stane krásná věc a já na tom nemusím ulpět a říct si, hej, OK, tak tady vytvořím něco pro job.
pohodě, prostě potřebuju mít kyslík, vodu, někde bydlet, paráda. A potom najednou si můžu říct, OK, a kde... Kolik stojí kyslík? Jo, no. A potom prostě si řeknu, OK, kde je ta arena, kde já se zase hraju, kde je ta arena, kde já si zase to. A to může být, hej, to nemusí být už malování, to může být prostě skládání hudby. Já nevím, psaní básniček. Jakoby, může to být cokoliv jiného. A zase to užíváš a teďka to skládání básniček tě může inspirovat k tomu, že něco namaluješ a teď se to může spojit a najednou máš prostě krásný obraz a máš tam krásnou básničku na tom. Třeba, hej, jako těch věcí může vzniknout miliarda a to propojování věcí je krásný a je krásný, že prostě jasně můžou se změnit ty motivace, dávat si na to bacha a jenom vědět, že se to může stát. A že si to prostě potom člověk přestane tolik užívat, ale zase bránit se tomu, jo, každý se může rozhodnout a může to být vlastně v pohodě. No jasně, a vlastně mě k tomu napadla věc i z našeho osobního vlastně příkladu, zkušenosti, a to je, že ty i v tom průběhu si můžeš nastavit budík pro svoje budoucí já, říct si, OK, je čas se zamyslet nad pravidlama, který mám pro tu svoji kreativní činnost, jo. A najednou, když už se z toho stane ta práce, ten biznis, tak co my jsme udělali? Najednou my jsme se vrátili z našich cest a byli jsme zahlcený firemkama, že jo? Což splnilo nějaký právě to, že potom si můžeme zaplatit nájmy a tyhle ty věci. A najednou, aha, tak já vlastně vůbec necítím žádnou kreativitu, necítím chuť ani nahrávat podcast. Co musíme udělat? OK, tady jsou nezbytní kroky k tomu, aby jsme se starali o to, co je pro nás nejdůležitější, a to je proces kreativity, proces přicházení na nové věci. Prostě a z toho vyplývá, že musíme zvýšit ceny a zmenšit to, kolik těch vlastně výstupů máme. A zvýšit, a díky tomu můžeme zvětšit ten čas na tu kreativitu. Takže všechno má svoje řešení, jako všechno má nějaké jako variability proměnný, který můžeš měnit, s kterým asi můžeš hrát, nic není daný. Jo? A pokud jde o tvoji kreativitu, tak zkrátka ten svět je velice fluidní, velice flexibilní, ještě když to je spojený s nějakou tvojí prací. A zkrátka musíš ty tlačítka toho rádia občas přelazovat tak, aby ta tvoje kreativita nebyla zabitá, protože to je to. Podle mě, z čeho dnešní jako ekonomie tvůrců vlastně je živená, to je to, jak máme šanci nespadat do nějakého průměrného chování konzumentů a tvůrců, abychom pořád mohli objevovat nějaké hranice, ale vyžaduje to tu aktivní práci. A tohle, co jsi řekl, jako důležitý, možná bych to dal jako takový i prompt, jako co v mém životě potlačuju z toho vnitřního světa na úkor, ne na úkor, ale kvůli lidem, kvůli mě nebo kvůli penězům. Protože prostě nám taky netrvalo to tak dlouho, ale bylo to prostě, hej, teď tady jsou ty firemky, které jako máme ty nabídky a vlastně jako zdá se to, že hej, to jsou to ovoce, který jsme prostě, ten strom jsme zasadili hrozně dlouho. To je ten vrchol, že jo? A je to ten vrchol, je to jenom, že to utrhneš to jablíčko a sníš, jo? A teďka jako máš pocit, jo, tak je to jednoduchý, udělám jako další firemku, budem další peníze z toho a v pohodě. A je to vlastně jako lákadlo, je to takový cukřík prostě na konci té cesty. Ale najednou se musíš prostě obrátit a říct, hej, ale přesně co jsme udělali. Možná toho je moc, možná nám zbývá tolik energie, protože prostě přece jenom to mluvení x hodin je vlastně velmi jako náročný fyzicky, mentálně a najednou prostě ti nezbývá tolik energie. Takže si řekneš, hej, fuck it, dáme všechno pryč, teď nemusíme, máme třeba dostatek na to, aby jsme nemuseli vydělávat víceméně tolik prostě další, já nevím, řekněme 4-5 měsíců, odstraníme co nejvíc věcí a najednou vzniká ten prostor, najednou vzniká prostor pro tu kreativitu a je to ten proces zase sebepoznání, kdy si všímáš, jak nám je a říkáš si, hej, něco tady, ty vole, tady něco smrdí, kámo, a byli jsme na tom fucking poklopu, kámo, kanálu, jo. Byli jsme na tom kanálu a říkáme, hej, ne, ty vole, sice ten kanál teďka začíná být ze zlata, ale zahodíme ho a jdeme prostě pryč, víš co? Wow. Yes, bro. Metafora, wow, kámo, oh my god, ty vole, ty jsi mi rozbil hlavu. Ten kanál je ze zlata, ale furt je to kanál. Je skámo. No nic, ale jdu ti říct jednu myšlenku. Nezbývá nám čas na tu jednu velkou myšlenku Michaela Levina, ale zbývá nám čas na jednu menší myšlenku, hezký uvědomění od Michaela Levina, který vlastně se váže na to, o čem jsme trošičku mluvili. A je to hrozně hustý. Ty jsi řekl, že něco je dárkem pro naše budoucí já a já teď chci, nevím už, co to bylo, vlastně možná jako naše činy, akce a tak dále, a teď chci říct jednu hrozně hustou věc. Michael Levin popisuje já, protože já je to naše jáství a to já je takovej hodně
jako pojem nebo to, co se hází kolem, hází se i naše ego, naše identita a teďka jako přichází směry z východu, z buddhismu a vlastně vzniká tady přesvědčení o té iluzia, což si myslím, že je správně, protože to já není nějaká pevná entita, jako si myslíme, my se neustále vyvíjíme, jsme někdo jiný každý den, každý rok, každý měsíc a tak dále. No a teďka, aby jsme to jako líp uchopili, což mi právě pomohlo k tomu Michael Levin, tak popisuje nádhernou věc a to je, vychází z nějakých jako biologických poznatků nižších jako entit, nižších entit, jako to znamená buňky, od buněk po jednobuněčné organismy až po nás. No a je to hrozně hustý, protože všechny tyhle entity potřebují reinterpretovat nejrůznější signály ze svého okolí a paměti pro to, čím jsou dnes. Což znamená, že housenka musí najednou, housenka má nějakou zkušenost se světem, žere prostě listy, pak se zakuklí a je z ní motýl. A ona, ten motýl, má uchovaný některé ty vzpomínky, ale ty vzpomínky by byly k ničemu a ona si musí reinterpretovat. Ten motýl nemůže jít zpátky a nemůže žrát ten stejný kus listu, jako žrala ta housenka. OK? To samý Michael Levin popisuje u nás, že proces já, to, co váže, ta červená nit toho jáký identity, to, že to je teda proces a tak dále, tak je musí něco vázat dohromady. Jak to, že jsem já jako já, když se všechny moje buňky za posledních x let vyměnily a tak dále. Už to není ta stejná fyzická struktura. Ani mentální vlastně. No a je to to, že vlastně dochází k nepřetržitému procesu reinterpretace vzpomínek. Že teďka na podúrovni tvýho vědomí dochází, a k tomu se váže další myšlenka, Sam Harris popisuje, že pocit já je jako kdyby jsme mysleli bez toho, aniž bychom věděli, že myslíme. A na tohle to poukazuje Michael Levin. Pod úrovní tvýho vědomí, to, že teďka tady sedíš a cítíš se jako Krištof, znamená to, že všechny ty vzpomínky se mnou, s tím, co jsme nahrávali, s tím, kdy jsi vznikal skrz poznávání věcí, tak se reinterpretují v tvý aktuální zkušenosti a kontextu a tím vytvářejí tu červenou linii. Takže popisuje, že vzpomínky jsou jako zprávy pro naše já teď. A tím, že se okolnosti, nebo my, měníme, potřebují znovu reinterpretovat do kohezivního příběhu, který nám dává smysl. Proces sebeutváření je tedy proces kontinuálního utváření příběhů, který se děje neustále, právě teď. Tohle všechno probíhá pod povrchem našeho vědomí a udržuje integritu našeho já. Je to proces konstrukce tohohle já. A tím mi prostě poukázal a jenom zkonkretizoval do naprosto konkrétních věcí a napadlo mě k tomu jako další věci právě. Co znamená já jako proces? A kde se bere ta červená linka identity? A já jsem byl jakože oh, wait, it makes total sense, protože vzpomínky při každém jejím vyvolání se rekonstruujou, se přepisují a vznikají nový. Tím si dokážeš udržet aktualizovaný. Jo. A tak když to můžeš mluvit. Takže to je vlastně jako kdyby se byl v hodně, hodně, hodně pomalém teleportu. V hodně pomalém teleportu, kde najednou, že jsi měl takový, jakoby, když jsem byl malej, myslíš, jsi měl takový... Star Trekový teleport? Tak, ne, já nevím, co byl Star Trekový. Sorry všem fanoušku Star Trekový, když jsem ho neviděl. Ale jsi v hodně malém teleportu, že když jsem byl malej, jsem si říkal, jaký by to bylo, kdybych se teď objevil třeba ve svých 28 letech. A najednou jo, prostě, kámo. Jaký by to byl Krištof. Ale já jsem ten Krištof. Ve svých 28 letech, já jsem se sem teleportoval. Jo, a pomalinku všechny ty věci se reinterpretují v kontinuálně teďka. A mám celý pocit tvůj proces. Svýho já, mám pocit, že jsem se sem dostal, pamatuju si všechny vzpomínky, všechny svoje bývalý vztahy, všechny svoje... Nebo něco prostě něco, z nich. Jasně, něco z nich. A že jsem to... vybral takovou tou, skoro jak až jako v historii máš, že jo, takový ten efekt toho vítěze, že ty tím prismatem, tím vnímáním vítězů, tak interpretuješ historii. A ty taky, ty já to vnímám, svůj život vnímám skrze vítěze jednotlivých situací, jednotlivých vztahů, jednotlivých událostí, jednotlivých těžkých překážek, tak vlastně tyhle ty vzpomínky, které se v mě uložily, tak skrze to já potom vnímám ten svůj život. A nebo skrze ty prohry, že jo? To záleží, jak máš nastavený to svoje vnímání. Ale zkrátka teď jsem jakoby v tom, jako kdybych vylez teleportu a nějakým způsobem mám celou tu linii červenou toho svého, té svojí historie zaznamenanou.
A mám pocit, hej, to teleport je hrozně hustý, protože já jsem mě uvědomil, že máš celý ten svůj život a teďka ten teleport jako neustále vlastně probíhá a částečně se furt takhle jako dokola tak. Točí a přepisuje ty něco. Ty pořád procházíš tou bránou hustý. Do budoucnosti, že? A pořád jsi vlastně někdo jiný, wow. Kdy pořád vznikáš vlastně. Pořád tam vzniká někdo novej a jenom s novýma vzpomínkama. Mm-hmm. Je to, jak kdyby tam nahráli vlastně ty nový vzpomínky. Ale ta myšlenka, já teď si reinterpretuju správně od toho sama Harrise, že myslíš si, že seš já, ten pocit toho, že seš já, je jako kdyby smysl bez toho, aniž bys věděl, že myslíš. Ten pocit toho, že jsem já, je jako bych myslel, aniž bych věděl, že myslím. Mm-hmm. To je crazy. To je hodně crazy. Že to je ta meta myšlenka, ten metateleport, který se neustále děje a neustále se nacházíš znova a znova a znova a vytváříš. Proces kontinuálního sebeutváření a to, co si jako to z toho vychází jedna krásná věc, že činnosti a věci, co činy a věci, co děláme dneska, tak jsou zprávy pro to naše budoucí já k reinterpretaci. Takže já se teďka kontinuálně, nejenom, že teleportuju z minulosti sem, ale já už se od teďka, to je ta psychedelická crazy myšlenka, já už se od teďka teleportuju do mýho budoucího já. Už teďka kontinuálně procházím do budoucnosti a teďka, teď, jako každý moment, ale za měsíc, za rok, za 10 let. To je prostě brutální. Hmm. A život je vlastně teleport, který nemůžeš obrátit v čase. Že pořád můžeš jít, ale jenom kupředu a platíš za to cenu. Yes. A protože prostě jednou umřeš. Máš terminální nemoc s názvem život. Jo. Oh my god. Boom, konec, musíš jít, jdeme pryč. Hej, ale jenom prostě potrhnout tu myšlenku, že teď vlastně se teleportuješ, když je 28, tak já musím začít přemýšlet o svým 35 letem já, o svým 40 letem já, o svým 55 letem já. Yes. A najednou, že jsou docela blízko. Yes. A tam přicházejí 15 minut pravidel pro život. To jsou prostě ty dárky pro naše budoucí já, to jsou ty zprávy pro to naše budoucí já, takže co pošlete do toho teleportu dneska vlastně a mám pocit, že tyhle pravidla právě byly ten vznik, kdy jsem se jako zamyslel, říkal jsem si, OK, co jsou ty důležité věci pro mě a nějak se to jako roztrhl pytel s tím na threads. No, takže 15 krátkých pravidel pro život. Rozhoduj se v životě tak, ať v noci můžeš v klidu spát. Za druhé, nauč se říkat ne. Za třetí, přistupuj k problémům jako k situacím, které tě mohou něco naučit. Za čtvrté, poslouchej své tělo, když nevíš, často se v něm skrývá odpověď. Za páté, občas je důležitější být milý, než mít pravdu. Karen Kelly. Ne, Eliška Remešová. Hustý. Tak Kevin Kelly slash Eliška Remešová. Kevin Kelly slash Eliška Remešová. Za šestý. A hlavně to pátý, důležitý být milý, než mít pravdu, je třeba typicky jako ve vztahu a tak dále. Za šesté. Optimalizuj pro čas a energii. Jedno bez druhého jsou k ničemu. Za sedmé. Nepřikládej lidem zlý úmysl. Nikdy nevíš, čím procházejí. Nikdy neznáš celý jejich příběh. Za osmé, neovlivní všechny události, které se ti dějí, ale to, jak na ně reaguješ. Za deváté, pravděpodobně si už strávil 90% z času se svými rodiči. Važ si momentů s nimi. Za desáté, choď na procházky. Za jedenácté, všimni si těch věcí, které zažíváš poprvé. Za dvanácté, vzpomeň si, kdy jsi tolik chtěl to, co právě teď máš. Za třinácté, nemusíš být neustále šťastný, nejde to. Za čtrnácté, nezdávej to jen proto, že to zabere hodně času. Ten čas uběhne tak jako tak. A za patnácté, to nejcennější, co máš, je tvůj subjektivní prožitek, tak se o něj starej. Hezký. Nebyl tam 2x15? Nebyla. Možná jsem jí řekl, nevím, ale nebyla. Tak jo, hele, děkuju, Vojto. Díky, to byl fajn díl kreativní. Bylo to skvělý, já jsem se to moc užil. Já taky. A děkujeme moc vám, dámy, pánové, děti, zvířata, veverky. Mm-hmm. Bakterie, mouchy, jo. Všichni, kdo jste poslouchali. Jo. Vážíme si toho a těšíme se u dalších dílů, takže nám dejte vidět, jak se vám to líbilo, jestli jste se třeba něco vzali z toho dílu. Pošlete to do uší a mozku dalších lidí, protože tímhletím způsobem se šíříme světem. Takže díky moc za vás, vážíme si toho a mějte se krásně, ahoj. Moc díky, mějte se krásně, předplaťte si náš VIP krátký díl, je to za 70 Kč měsíčně, přímo na Spotify, už jich tam je 23, přibývají tam další 2 měsíčně, myslím, že to je fajn. A kupte si jeden z našich online kurzů, průvodce mozku a myslí, mentální modely nebo biohacking, biologická optimalizace člověka. Let's go, that's it. Mějte se krásně, Písalové. Ahoj, Písalové. Brain VR.